No tak to se no. Vás lidi nové videa nechci. Zahraničí. Ty tak. Hauzy a bude nebezpečí. Plné zdraví. Jessica Hello. a Nikola. To není fér, oni mě strčili. No, já jsem tu, hej. Jsem 9. Já chci Bitgas. Big Island. Ne, Island. Tam je voda přece. A jo. A budem si nezjistěně. Jako tady mám Jo? utěrku. A to? Nebo ne, odneseš to prosím. Ne. Ježiš, ty seš fuj. Jdem na to. Vám lidi, že se vám video bude líbit. Snad nebudu sama zase. Snad. Další pokračování dejte tady. Já jsem s Nikoušem. Jo, ty jsi tamhle dole, čus, já jsem nahoře. K tobě. Jo, vidím. Ale jestli chcete další díl, tak nechte jeden like. A bude další díl z tohohle. Mám Cloud Teams. Jak jsem včera byla ten duch, tak já jsem myslela, že budu strašit lidi. A byla jsi Já první? mám 4 shine. Mám 4 shine, on byl tady v domě nějaký ten diamant. Já vím, v domě byl diamant hustý. Já mám nějakou píšťalku. Já mám sklenici. Padá píšťalka. Kapse. Já mám sklenici. Okay. Hustý. Já mám píšťalku. Já mám sklenici. Jaký astro. Já mám píšťalku a můžu někoho zabít asi. Já jsem to vyzkoušela. Já vím, jaká bomba. Vás mrazí. Do vody. Dobrý. Koho zabil? Jo, tady. Mě ne. Do prčice, já to dala. Co se děje? Usoni. A já hořím. Do vody. Já mám jedno HP na zdrhám. Já taky. Ty boku, já hořím. Já chcípla. Ty to mám? Já mám taky tady, co to je, pořád. Ale ty ubíráš hodně. Já mám jedno HP. Nech mě, prosím. Nech mě. Zdrhám. Já mám double jump, je immortal, takže dobrý. Tady je tohle. Tam jsem do vody. To je jako docela lehký, jo. Co si za ty to? Diamanty můžu koupit. Nevím, jak to mám vědět. Co velkého? Já bych si nechtěla. Kačenka. Já, nebo on. Já se healuju furt. Kde máte tu zase? To tamhle. To mi nikdo nemůže říct. Ne, to tamhle.
Já už můžu spektovat. Můžeme, jak se to dělá, Vítku. Ty máš korunku nějakou. Já vím. A jak se to dělá? No ty, ale to můžou jenom, který umřeli spektovat. Ty nemáš ruku. Hej, A máš nějakou sklenici vedle sebe. to jsem říkal už dávno. Jak jsem to je? Pršej, hot dogy. Hot dogy! Zvířej hot dogy. Tak můžou být asi ve vodě, ne? Auto. Taky. Tak meteority. Asi bude poušťa, ale to píše. Blesky. A tady zdrhám. Já jsem za mapou, dobrý. Já už vím, jak spektovat, tak Ty dobrý. mě tady nahání s mečem. Tak už znám. Raketu. Doma. To jak se to dělá? Haha, to asi není můj, tady to je můj, ha. No to je jedno. A my tě oba to spektujeme. Líbek tady hoří. Ne, tak ne. Ne, Ty hodíš. nemám double jump. Rachej to, odpal je. Bloksy kola budou padat, myslím, nebo něco. Nevím. Týpek, Četla jsem ale týpek Hekujon lítá. Jo, dobrý, spadlo. Hehe, to asi měl něco to. Normálně. Já jdu tady pod vodu a mě... A teď kdyby zmizela ta voda a ty bys... Padají zmrzliny asi, nevím. Nebo někdo dostal zmrzku. Já, Koukej. A teď kdyby ti narostla ruka. Ze zmrzlin. tak to určitě. Hej, a teď kdyby splavala a prostě ta voda by zmizela. Oni se tam nahání. Co tu mám? Já nemám Z moči. toho brejle. Nemám moči. Pomoc, já nemám moči. Ty máš... Oblesk udeřil. Toho hidelko. Jo. Proč zase hořím? Už ne. Tam hoří barák, nebo co to tam je? Hvězda! Hvězdičky. Něco padá to z nebe, něco padá z nebe. Já jsem spadl. Jak to? Protože tam to končí, Ne, ale já když jsem... půjdeš moc hluboko. Tady můžu spektovat, když podržíš to oko. Tady. Ale jaká jsem byla? Já jsem byla asi 6. co? 7. Co? Advent Jak Pass. tady to oko? Tady to vidíš. Jo. Tady to oko? Ale jak si to mám vzít? Claim. Já chci láva. Lava. Láva. A nebo tak lávu, no. Čuplej. Jaký čuplejt? Suplejk. Čuplej. Tak, Čuplík. shiny. Suplík. Tady to asi bude milion hodin. Dobrý. Láva. Proč jste to vybrali? A teď nebude láva, ale bude voda, ne? A potom zase láva. Kde jsi, jo, ty jsi tamhle. Já bych mohla jít k tobě. To se to týpko vyzvětšilo, domeček. Láva. Čum. Tak teď jsem ale spadl. Dobrý. To jsem viděl. Kde? Vevnitř. Automat. Já jdu hrát Roblox. お前はもう死んでいる。何？
Slyšeli jste to? Trampolin, kde je? Ne, ubírá hodně. Co? Ale já prostě skáču na trampolín. Ano, mě to dává pryč. Spadl jsem do... Ty Bogo, tak ty teďka to bylo okolo. Mě zabij. Budu sledovat. Hej, ale on má meč a všechny zabíjí. Já tady mám več. Já už... Já tady můžu koukat na pát, ale... Já mám nějaký vajíčko v inventáři. Hustý. Takže... Někdo dostane cake, to znamená dort. A Koukej, a jo, čekej na mě. Týpek jeden cheatuje. tady je úplně nahoře. Ty lidi, tam jsou dva zombíci. Vítku, potřebuji pomoc, pojď do toho oby. Co? Potřebuji pomoc, pojď do toho oby. Proč je? Protože, Vítku, pojď sem. Tak já už jdu. No potřebuji vás stejně oba. Jsem tu. Dobrý, on to mizí. Tak a pojďte za mnou. Sem. Ale já tam nemůžu. Teďka potřebuji, abyste se stoupili na ten kámen. Stoupni se na kámen. Jo. Já chci ten klíč, já se tam nedostanu jinak. Skoč mu na hlavu nejprve. A nějak normálně, abych se tam taky dostala. A já asi. Skoč mi na hlavu a nic nedělej. Ale Nic, a já. vybusí mě. Nějak. Dobrý, Moska. už ho mám. Ale to jsem dobře občurala. Já jsem to tak. To je jedno. No, mrdý. Tak. Haha. Já spadnu. Nula. Tady, Ne. kolik jsem přežil? 39 vteřin. Já nevím, kolik. Já dala nic, protože mě to štvalo. Já dám to i soky. Já dal Já dala nic, mě to štvalo. Hej. Hej. Uhni. Dík. Tak, teď mě strčím. Ty jsem sebe strčil. Jo. Efam. Doufám, že budu s tebou. Island. A kde budu? Jsem nějakým robotem Astro 7. Kde seš? Já jsem nějakým Bobster Hunter. To jsi tady. Já jsem tady. Mozus. Já mám banán. Jo, ty jsi tady. Uhni. Tohle chci, vem to. Dobře. Mozus. Já dostala ocenění. Kde jsi? Tady je hvězda. Jo. Tady jsou to. Tak já mě. Ne. Tady tu jdu. Co? Já jsem... Co? Co? Tady má blok školu někdo, já mu chci. A co to znamená, když to mám tohle? Když umřeš s týpkem, když ten týpek umře, tak ty umřeš s ním. Chytle. Já ti nerozumím. Když ten týpek třeba spadne z mapy a on umře, takže ty taky umřeš jako ty. Mě to udělá. Země láva. To přelo. Na nějakým jiným. Nevím. Já mám... Ale tak si Jak týpek jsem zase nehejbe. mohl spadnout z mapy? Tam je hvězda. Tam je hvězda. Ale nejdou sebrat, jenom když budou v baráku. Ale jak to, že jsem zase umřel? Já jenom... Hej, já dám replay potom. Já ti potom pošlu to video Jessica na
14. minutě. Já prostě skočím do vody a spadnu z mapy hnedka, okamžitě. Dortík. Už jsem ho snědla. Snědla jsem dort. Wow, takže ty máš dneska narozeniny. Nemám, měla jsem je. Padaj kachničky, padaj kachničky, padaj kachničky. Wow, a ze mě padají uranky. Nedá, co? Ty žiješ, Lívku? Ne. Aha. Padaj kachničky na nás. Jo. Padaj kachničky. Já mám Já taky. Ty vole, wow. To mě ubralo hodně. Já mám málo živ. Ty kachničky nejsou tak těžký. Že jo. Já tak. Vy jste umřeli. Ne. Neumřeli. Já jsem na to hrozný. Tak teď už jsem cítila. Hej, ale ono z nás to vystřelilo jen tak. Jo, oni jsou jenom 2 hráči už. Tak to není fér, oni podvádí. Já Ale co? Nějaký návrh? Nevím. Nevím. Kde máš to? Kde máš inventář? Tady. Já nevím. Tak říkal jsi, že jsi dostal nějaký vajíčko. No právě. Ale já ho nemám. Jo, tady je. Kde? Ne. Nevím, tady někde do pryč. Co to je? Dej to pryč. Tady kde? To mám kolikrát slyš. Já se resetuju, já mám nějakou tabulku. Hej, to nechce jít pryč. Já Tam jsem máš musím nahoře cancel. Nemám. Já to nechci. Tady. Mama. Moc. Tak ale... Dobrý. Fuj. Někdo dostane to křídla. Může lítat. Ale já chci taky křídla, to není fér. Ale tu hráči. To bylo ještě. Nevypadlo. Já chci to vajíčko, kde máš ten inventář, jak jsi ho vzala? Kde máš ten inventář? Já nevím, já klikla na ty 3 tečky a tam inventory, tak jsem se koukala, tam nic. Co mi padlo z vajíčka? Co mi padá? Já jsem si to vajíčko vzala a mě to ostanovalo. Mor banána. Hej, a kde to berete? Já jsem si sebrala vajíčko, nemám nic. Musíš kliknout na to Cunzome. A kde to je? Dole. No. Jo, hač. Cunzoma tam to máš. Já mám banána. Mně se to otvírá. Já mám banán, koukej. Magma Beast, co to je? Pup? To je oheň. Co jsem dostala? Já mám banán. Já mám něco před domem. Čum. Nemáš, to máš u sebe. No tak u sebe to mám. Boskaj. Čum, já mám nějakého ohnivýho. Já mám 2. Máš banán, to je lepší. Je tady ten mrák.
Hustý. Já mám oheň. Jaký kámen nahýbej. Máte mě zapálit. Nebo jak tě mám pojmenovat. Řekněte nějaké jméno a já to dám třeba Mráčkovi. Mráčkovi. Tak třeba, nevím. Mráček. Honza to bude. Já jsem tady. Tady. To bude Honza. Já jsem tady s nějakým týpkem. Čus, musím hnedka vedle sebe. Někdo dostane já na křídle. Kaleky. A já jsem Kristýna.